Opravdu spravedlnost zvítězí? Kdy přijde její čas? Skupina arktických výzkumníků zůstala opuštěná na skalnatém ostrově. Už vypili veškerou sladkou vodu, snědli veškeré jídlo, pomalu jim docházelo palivo. Teplota venku se stále snižovala a s ní také ubývala naděje. Když už byli připraveni na nejhorší, jeden z výzkumníků si povšiml na obzoru malého kouřového obláčku. Najednou bylo vše jasné. Někdo zachytil jejich signál z vysílačky. Naděje se jim okamžitě vlila do žil. Najednou se byli jistí, že již brzy budou na záchranné lodi a brzy se dostanou domů. Konečně doma. Jejich noční můra skončí. Poslední kniha Bible, Zjevení, nám odhaluje, že pomoc je už na cestě. Dlouhá noční můra hříchu už brzy skončí. Brzy budeme zachráněni. My budeme zachráněni a Satan uvězněn. My budeme osvobozeni a Satan bude svázán. Budeme vytrženi do nebe, abychom se setkali s Ježíšem, a Satan bude svázán okolnostmi na této zemi. Boží soud nám přiřkne věčný život, ale Satanovi a jeho stoupencům přiřkne věčnou zkázu. Zvlášť dlouhé tresty se dávají určitým zločincům, aby se tak vyjádřila hrůza jejich strašného činu. Rozsudky, kdy je pachatel odsouzen ke 3 i 4 doživotním trestům, jsou vydávány s vědomím, že si je viník nikdy nebude schopen plně odpykat. Výjimečně dlouhými tresty společnost vyjadřuje pobouření nad konkrétními hrůznými zločiny. Spoután na 1000 let. Ale brzy přijde den, kdy soudce vynese rozsudek na 1000 let a zločinec si odpiká každý jeden den tohoto trestu. Poslechněme si slova z Bible. Tu jsem viděl, jak z nebe sestupuje anděl, který má v ruce klíč od propasti a veliký řetěz. Zmocnil se draka, toho dávného hada, toho ďábla a satana. Na 1000 let jej spoutal. Na 1000 let jej spoutal, uvrhl do propasti, uzamkl a zapečetil. Aby již nemohl klamat národy, dokud se nedovrší těch 1000 let. Potom musí být ještě na krátký čas propuštěn. Z tohoto textu vyplývá, že Bůh má plán, jak se vypořádat s tím největším zločincem, jakého kdy vesmír poznal. Se zločincem, který byl přímo zapojen do každého hříchu a zločinu, který byl kdy na této zemi spáchán. Bude uvězněn na 1000 let. Toto 1000leté období se také nazývá milénium, což je slovo vzniklé složením latinských slov mile, 1000 a annum, rok. Milénium, tedy 1000 let. Abychom byli schopni porozumět proroctví a plně pochopit jeho důležitost, je třeba si ujasnit, kdy začíná, kdy končí a co se bude dít mezi tím. Dovolte mi prosím nyní pronést hypotézu, jejíž pravdivost v následujících chvílích doložím z Bible. Milénium je na obou svých koncích ohraničeno vzkříšením. První vzkříšení, vzkříšení k životu na začátku tohoto období, a druhé vzkříšení, to je vzkříšení k zatracení na konci tohoto období. Pojďme se podívat, jak tato vzkříšení popisuje Bible. Jednoho dne, když Ježíš učil své učedníky o smrti, řekl jim: Amen, amen, pravím vám, přichází hodina, ano, už je tu, kde mrtví uslyší hlas Božího syna a kteří uslyší, budou žít. Je mi jasné, že pro některé z vás je toto překvapením, protože jsme se domnívali, že vzkříšení z mrtvých budou jen ti spravedliví. Ježíš ale říká, že vzkříšení budou všichni. Pojďme se podívat, jak to Ježíš rozvádí ve verši 28. a 29. téže kapitoly. Nedivme se tomu, neboť přichází hodina, kdy všichni v hrobech uslyší jeho hlas. A vyjdou. Ti, kdo činili dobré, vstanou k životu, a ti, kdo činili zlé, vstanou k odsouzení. Povšimněme si dvou vzkříšení. Za prvé je zde vzkříšení těch, kteří činili dobro, a dále pak vzkříšení k odsouzení. Kniha Zjevení hovoří velmi jasně o tom, co rozlišuje tato vzkříšení. To je první vzkříšení. Blahoslavený a svatý, kdo má podíl na prvním vzkříšení, nad těmi druhá smrt nemá moci.
Nýbrž Bůh a Kristus je učiní svými kněžími a budou s ním královat po 1000 let. To je v souladu s tím, co Pavel říká v dopise do Tesaloniky. Podívejme se, jak popisuje Kristův druhý příchod. Zazní povel, hlas archanděla a zvuk Boží polnice. Sám Pán sestoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve. Potom my, živí, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích vzhůru vstříc Pánu. A pak už navždy budeme s Pánem. Nádherný popis vzkříšení. Všimněme si, že mrtví v Kristu budou vzkříšeni jako první a Kristovi následovníci, kteří se toho okamžiku dožijí, budou společně vzati vzhůru do oblak, aby se tam setkali s Pánem. Toho dne se splní slib, který Ježíš dal. Ježíš říká, kdo věří ve mne, i kdyby zemřel, bude žít. Ano, spravedliví mrtví při Ježíšově návratu budou vzkříšeni ze svých hrobů. Izajáš popisuje tuto radostnou událost takto. Probuďte se, plesejte, kdo přebýváte v prachu, a země vyvrhne neboštíky. Jak slavnostní to bude den. Matky se znovu setkají se svými dětmi, které zemřely. Manželé se znovu setkají se svými manželkami. Synové a dcery padnou do náručí svým rodičům. Dokážeme si představit něco dojemnějšího? Pak se konečně splní Kristův slib, který zazněl již tak dávno. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. Takto stráví vykoupení lidé milénium. Co ale budeme dělat? Jan říká, blahoslavený a svatý, kdo má podíl na prvním vzkříšení, nad těmi druhá smrt nemá moci. Nýbrž Bůh a Kristus je učiní svými kněžími a budou s ním královat po 1000 let. Kromě nevýslovné radosti ze společenství s Kristem a jeho následovníky, nám Jan také dává vhled do toho, co budeme během milénia dělat. Viděli jsem trůny a na nich usedli ti, jimž byl svěřen soud. Všemohoucí a všemocný Bůh vesmíru zapojil křehké muže a ženy do slavnostního úkolu soudit padlé anděly a ty, kteří šli do zatracení. Pavel prohlašuje, což nevíte, že Boží lid bude soudit svět? Nevíte, že budeme soudit anděly? Každý bude mít příležitost vidět, že Bůh je spravedlivý, milující a že je fér. 1000 let se Satan snažil sbírat obvinění proti Bohu, aby ho mohl označit za nemilosrdného a nespravedlivého. Ale proč bychom tedy měli soudit zlé anděly a neobrácené hříšníky? Co pak už nebyli odsouzeni před Kristovým příchodem? To je pravda, ale přemýšleli jste někdy, jaká bude vaše reakce, když v nebi budete hledat někoho, koho jste tam čekali, jen abyste zjistili, že je navždy zatracen? Možná budete také vy zpochybňovat férovost Boží spravedlnosti. Během milénia budou otevřeny záznamy zatracených. Na světlo vyjdou nejlépe ukrývaná tajemství a záměry ukryté v hluboko v mysli. Boží láska a spravedlnost budou potvrzeny. Ti, kteří budou prohlížet záznamy, pronesou jen jedinou odpověď. Ano, Pane Bože všemohoucí, pravé a spravedlivé jsou tvé soudy. Možná si říkáte, co se stane s těmi, kteří se dožijí Kristova příchodu, ale jeho spasení nepřijali. Zjevení 19. kapitola popisuje druhý Kristův příchod a zničení nespasených těmito slovy. Ostatní byli pobiti mečem, vycházejícím z úst jestce. Neexistuje způsob, jak by zatracení mohli obstát před slávou přicházejícího Krista se všemi jeho anděly. Jen jeden anděl přišel k Ježíšovu hrobu a římští vojáci padli k zemi jako mrtví. Bible dále říká, ti, které Hospodin v onen den skolí, zůstanou ležet od jednoho konce země ke druhému. Nebude se nad nimi naříkat, nebudou se bráni, nebudou pohřbeni, budou jak hnůj na povrchu země. Při Kristově druhém příchodu budou spravedliví vzkříšení a proměněni, aby se setkali s Kristem na nebeských oblacích a nespravedliví budou zabiti jasem jeho příchodu, tedy mečem vycházejícím z jeho úst. Ostatní mrtví však nepovstanou k životu, dokud se těch 1000 let nedovrší.
Dílky skládánky se nám pomalu dávají dohromady. Najednou už vidíme celý obraz biblického milénia. Jsou zde události, které se odehrají při Kristově příchodu. Ježíš se vrátí se všemi svými anděli. Mrtví v Kristu vstanou k životu nejdříve. Živí svatí jsou vychváceni vzhůru za Ježíšem. Spasení jdou domů s Ježíšem a vládnou s ním v nebi 1000 let. Nespravedliví jsou zahubeni jasem Kristova příchodu. Bezbožní nebudou vzkříšeni, dokud neuběhne 1000 let. Satan bude po 1000 let svázán okolnostmi, nebude mít koho pokoušet ani ničit. Spravedliví jsou v nebi a všichni bezbožní jsou mrtví, všichni jsou pryč, všude jsou jen sutiny. Země se stane ďáblovým vězením. Bible říká, že Satan bude svržen do propasti na celé milénium. Jak bude svázán? Řetězem okolností, kterému už neumožní, aby kohokoliv pokoušel a ničil celých 1000 let. Ti, kteří zahynuli při Kristově příchodu, zůstanou v hrobech, dokud neuplyne 1000 let. Zachráněni budou s Kristem 1000 let. Ďábel může svádět a ničit jen zlé anděly a po 6000 letech jsou stejně zlí jako on sám. Ale země se stane Satanovo vězení. Chtěl ukázat, jak by vládl světu, takže si podvodem podmanil Adama a Evu, ale nyní bude moci každý vidět, jaký je to vladař. Zjevení 20. kapitola 3. verš říká: Na 1000 let jej spoutal, uvrhl do propasti, uzamkl ji a zapečetil, aby již nemohl klamat národy. Aby již nemohl klamat národy, dokud se nedovrší těch 1000 let. Potom musí být ještě na krátký čas propuštěn. Řecké slovo přeložené jako propast je abysos. Abysos je také ekvivalentem hebrejského pojmu propastná tůně, používaného k popisu chaotického stavu před stvořením. Je to stejné slovo použité u proroka Jeremiáše. Viděl jsem zemi, a hle, je pustá a prázdná, nebesa jsou bez světla. Propastná tůň. Ano, tento svět, zničený ranami a zkázou, se stane při druhém příchodu bezednou propastí. Bude to temné místo. Povšimněme si, co o zemi, která bude v tomto stavu, říká Jeremiáš. Viděli jsem hory, a hle, třesou se, všechny pahorky se otřásají. Viděli jsem, a hle, nikde žádný člověk, i všechno nebeské ptactvo odletělo. Všimněme si, že je řečeno, nikde žádný člověk. A znovu Jeremiáš říká, viděl jsem, a hle, sad je pouští, všechna města v něm jsou podvrácena Hospodinem, jeho planoucím hněvem. Zní to jako velmi depresivní místo k trestu vězení na 1000 let. Satan a jeho andělé nemají co dělat, jen chodit sem a tam po zničené, temné, opuštěné planetě a vnímat výsledky své spoury vůči Bohu. Pojďme si udělat přehled událostí, které se odehrají během milénia. Země je zničená a opuštěná. Všichni bezbožní jsou mrtví, zahubeni jasem Kristova příchodu. Zachránění jsou v nebi a vládnou spolu s Kristem. Satan je svázán na této temné a zničené planetě, aby mohl uvažovat nad svou spourou. Změní se Satan? A co andělé, které svedl ke vzpouře? Změní svá srdce? Milénium ukáže celému vesmíru, že pokud by ďáblovi, jeho andělům a těm, kteří si jej vybrali k následování, byla dána ještě další šance, udělali by stejné rozhodnutí a vybrali by si stejného mistra. Odmítli by plán spasení, i kdyby měli 1000 možností jej přijmout. Co říká Bible o jejich rozhodnutí? Odpověď nacházíme ve zjevení 20. kapitole. Až se dovrší 1000 let, bude Satan propuštěn ze svého žaláře a vejde, aby oklamal národy ve všech 4 úhlech světa. Zhromáždí je k boji a bude jich jako písku v moři. Možná si říkáme, odkud se vezmou všichni ti lidé, které povede k boji. Vzpomeňme si, že ve zjevení 20. kapitole čteme: Ostatní mrtví však nepovstanou k životu, dokud se těch 1000 let nedovrší. Ano,
Zbytek mrtvých nebo bezbožných bude vzkříšen k zatracení na konci milénia. Jaký se to naskytne pohled vidět všechny bezbožné povstávat k životu? Obrovský počet bezbožných od Adamových dnů až po druhý příchod. Jan říká, a bude jich jako písku v moři. Ve stejnou dobu se stoupí svaté město, Jeruzalém, s Kristem a spasenými na konci milénia sem na zem. Toto město se stane terčem satanova hněvu, jak Bible říká. Až se dovrší 1000 let, bude satan propuštěn ze svého žaláře. A vyjde, aby oklamal národy ve všech 4 úhlech světa, zhromáždí jak boji. Nyní se satan a jeho zlí andělé vydávají opět svádět bezbožné, ani trochu se nezměnili, a bezbožní si znovu zvolí satana za svého vůdce. Ďábel je sešikuje do obrovské armády, která chce vzít nový Jeruzalém útokem. To je poslední pozemská bitva. Mocná armáda pod vedením vzdorných andělů bude úspěšně kráčet kupředu. Pojďme si přečíst, jak Bible popisuje následující události. Viděl jsem, jak vystoupili po celé šíři země a obklíčili tábor svatých a město, které miluje Bůh. Ale sestoupil oheň z nebe a pohltil je. Bitva je u konce. Jak je to smutné, když to mohlo být všechno úplně jinak. A co se stane s ďáblem? Bible nám říká. Jejich svůdce ďábel byl uvržen do jezera, kde hoří síra. Pak smrt i její říše byly uvrženy do hořícího jezera. To je druhá smrt, hořící jezero. A kdo nebyl zapsán v knize života, byl uvržen do hořícího jezera. Petr viděl tento oheň ve vidění a napsal. Den páně přijde, jako přichází zloděj. Tehdy nebe se s rachotem zaniknou, vesmír se žárem roztaví a země se všemi lidskými činy bude postavena před soud. Satan a zlí anděle, včetně hříšníků, už na dobro z vesmíru zmizí. Můžeme mít příbuzné, přátele, známé, které opravdu milujeme a oni navždy odejdou. Samozřejmě, bude nám to líto, jak bychom také mohli jinak. Dobrou zprávou však zůstává, protože Ježíš řekl, a setře jim každou slzu z očí. A smrt již nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo, pominulo. A smrt již nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo, pominulo. Jaká to slavná věčnost, kterou Bůh slíbil zachráněným. Lidská mysl nedovede pochopit slávu a krásu původního ráje, který Bůh připravuje pro ty, kteří jej milují a budou ochotni jej následovat. Pomysleme na to, že bezbožní se mohli stejně tak radovat, ale cena za to jim připadala příliš vysoká. Nebyli ochotni vybrat si Krista za svého spasitele a pána. Ve které skupině budeš onoho dne ty? Když ten den přijde, bude už příliš pozdě na to měnit strany. Jediná cesta, jak si být absolutně jistý, tím, že budu mezi spravedlivými na konci milénia, je odevzdat své srdce Ježíši. Už teď. Dnes. Promlouvá dnes Bůh do tvého srdce? Možná je v tvém srdci něco, co ti brání se rozhodnout pro Ježíše. Dnes vidíš krásu nebes, nádheru věčnosti a říkáš, Bože, nechci, aby mi něco bránilo jít za tebou. Chci všechno odevzdat Ježíši. Chci ti plně svěřit svůj život dnes. Chci se modlit zvlášť za ty, kteří se rozhodují, zda svůj život odevzdat Ježíši křtem. Někteří od Krista odešli a rozmýšlejí nad návratem a opětovným křtem na znamení uzavření smlouvy. Pokud cítíte ve svém srdci, že vás Boží hlas volá, následujte ho. Neodkládejte toto důležité rozhodnutí. Dnes je doba k rozhodnutí se, kde budeme během milénia. Když se rozhodneme následovat Krista, říkáme tím, Ježíši, jsem tvůj, chci tě následovat, miluji tě z celého srdce a věřím, že jsem našel pravdu ve tvém slovu. Chci být součástí společenství, které zachovává sobotu. Chci se sjednotit se všemi na světě, kteří se takto rozhodují. To je, pane, má touha, má prosba. Také dnes se někteří rozhodují odevzdat svůj život Ježíši. Někteří mají velké problémy a nevědí, jak se s nimi vypořádat. Možná pociťují, že jim tyto problémy brání v rozhodnutí se pro Ježíše Krista.
Chci se proto dnes modlit za Boží přítomnost a podporu. Ježíš nás zve, abychom k němu šli takoví, jací jsme, a dovolili mu, aby nás připravil na svůj druhý brzký příchod. Zve nás, abychom prostě věřili jeho slovu, jeho zaslíbení a jeho lásce. Zve nás, abychom se rozhodli stát se součástí jeho věčného království. Odpovíte na jeho výzvu hned teď? Ano, Ježíši, chci tam být. Nechci dovolit ničemu, aby mi zabránilo připravit se na ten den. Modleme se. Veliký Bože, králi vesmíru, viděl jsi dnes do srdce každého z nás a nyní slyšíš také tuto modlitbu. Zachraň nás, prosím, svou milostí. Zahrň svou mocí, abychom byli připraveni, až se brzy vrátíš. Děkuji ti za každé rozhodnutí, za každé srdce, které ti dnes odpovědělo ano. Požehnej prosím každému člověku, každé rodině a pomoz nám, abychom svá srdce směřovali k věčnosti a věcem, které mají opravdu cenu. Děkujeme ti v Ježíšově jménu. Amen.